Vyberte si pádla. Máte. Pádla si vezme. Dobře. Doprava, doprava. Ale tam projedeme, ne? Musím učovat, ne? Zavrkněte to, ležete si, bacha. Počkáme. Dobrý. Pojď. Já ho vidím, pámo. Pámo je. Tak. Dobrý, bacha na věte. Ještě. Dobrý, nevadí. A ne, odšoukni to pádla. Odšoukni přede. A ne, ale pádlo odšoukni. Tak. Yeah.